Věděli jste, že existuje Pokémon vlak? Kde jinde by to samozřejmě bylo než v Japonsku a už jenom to nástupiště a i ten vlak zvenku vám napoví, že to vůbec, ale vůbec není obyčejný vlak. No, vevnitř máte krásný plyšový Pikachu sedačky. Pikachu, tady ty nožičky, to je extrémně roztomilý, abyste věděli, kam dát svoje nohy. Pokébale jako držátka, to je dokonalý. Pokébale jako věšák. Na světle máte další Pokémony. Všude žlutá barva, to nesmí chybět. Počkej, vážně, i tady pojistka na hasičáku žlutá? Je to v Japonsku, takže se samozřejmě musíte zout a tohle ne. To je šílený. Takže prostě cestujete a mezi tím se tady mazlíte s Pikachuama, nebo jako se ani nemáte kam sednout. Záchody s Pikachuem. Nechci vidět, jak to vypadá uvnitř na těch záchodech. No a jasně, hej, můžete se mazlit. Můžete si vyhrát. No prostě Japonsko. Nejsem překvapený. Mějte se krásně.